Ahojte, já se jmenuji Honza Janda. No, na začátku byl takový malý sen. V podstatě, když jsem chodil do Bratislavy na vysokou školu, tak jsme chodili vést na Veldrochu a vtedy mi tak v hlavě vyskytl taký sen, že možná by jsem někdy chcel na nějakou svou lezeckou stěnu. Keď se naskytla příležitost koupit tuto budovu, tak jsme velmi šli čas s ňou a bylo to dnes koupit a tady jsme se tu stretli s kamarátom a povedali jsme si, že jo, na celkem vysoké stropy, že mohla by to být Veldroch. Budova je velká a my jsme zatím využili tu největší místnost na Veldrochu, kterou vidíte. No a další místnosti bychom chceli využít jako zázemí, nějakou kaviareň, případně nějakou další společenskou místnost nebo herňu a další místnosti by měly sloužit jako coworking pro lidi, kteří chcou pracovat mimo domov. No, ještě nemáme zdaleka hotovo. Máme tu ještě kopec práce, ale kdybyste si chceli přijít pozrieť, jakou máme perfektní stěnu, tak jste vítaní. Doufám, že v dohledné době už otvoríme aj oficiálně, ale bude to ještě nějakou chvíli trvat. Všetci jsme velmi překvapení, milo překvapení, že na jakom malom priestore vznikla úžasná stěna. Chtěl jsem poděkovat Jakubovi, Šubovi a celému týmu Brutale, jako to perfektně vymysleli a spolu postavili.